Největší talentová show na světě je zpět. Je to něco, co jsem v životě neviděl. Co to bylo? To není normální. Tady je největší důkaz toho, že i podceňovaní lidi můžou famózně překvapit. Budete se smíjat. Budete plakat. My ti děkujeme za tvoje slzy. Mám ráda mužky, který umějí brečet. Nebudete věřit vlastním očím. Jsi neuvěřitelná. Ano! Začíná show Československo má talent! Kvůli tomu to je tato show, kvůli lidem, jako jste vy.